Tak placený anebo provizní poradce. Co je lepší varianta pro správu vašich investic a vašich peněz? Já se budu snažit dneska nebejt úplně vyhraněný, protože samozřejmě jako honorovaný investiční poradci preferujeme tu cestu honorované spolupráce. Pokusím se vám ukázat i proč to tak je. Ale chtěl bych být objektivně ukázat i situace, ve kterých si myslím, že je vhodný využít třeba toho provizního poradce a být spokojený vlastně s tím, že ten jeho úkol je třeba zprostředkovat prostě nějaký produkt a zjednodušit mi život vlastně, když vím, co chci a potřebuji jenom někoho, kdo mi to zařídí. Moje jméno je Jiří Cimpel a jsem majitel a investiční poradce ve společnosti Cimpel a partneři, kde se právě jako honorovaný investiční poradci snažíme pomáhat našim klientům na jejich cestě k rentě a následně jim tu rentu pomáháme taky dlouhodobě udržet. První, co řeknu, jenom je, zkusím rozlišit ty dvě cesty. Provizní poradenství je to klasické poradenství, se kterým se setkává asi, nebo setkal už asi každý z vás. Je to prostě ta situace, kdy přichází poradce, který ho neplatíte vy fakturou nebo nějakou přímou odměnou, nemáte s ním většinou uzavřenou žádnou smlouvu přímo s ním, ale on pouze zprostředkuje nějaký produkt, který vy v tom okamžiku potřebujete vyřešit. Jeho úkol a jeho role je vlastně role zprostředkovatele produktu. Nejčastěji se takhle uzavírají produkty typu různých spoření, pojištění, hypoték, anebo samozřejmě i téma investic. To, co je důležité, je uvědomit si, že ten poradce je placený za zprostředkování toho produktu. Ve většině případů není placený za následnou péči o ten produkt. Příjem, který mu přichází vlastně pak následně v podobě nějaký následný provize, je většinou tak zanedbatelný, že nepokrývá náklady toho poradce spojený s tím, že se k vám bude pravidelně vracet a pracovat s váma v rámci nějakého plánu a aktualizovat ty věci. To znamená, že aby on si vydělal další peníze, tak vám musí prodat nějaký další produkt nebo upravit, přepracovat některý z těch, který už třeba máte nebo jsou uzavření. To určitě nemusí být vždycky špatně, jenom je potřeba s tím takhle počítat. Je prostě potřeba vědět, za co je ten obchodník placený a co byste měli vydělat vy jako klienti pro to, aby on si vydělal peníze a měl možnost se k vám pravidelně vracet a servisovat vás. V tom modelu honorovaného poradenství je ta situace trošičku odlišná. Já teda preferuju teda ten segment investic, který je naše taková nosná noha, který se věnujeme, kde už dneska je možný pracovat vlastně čistě v tom honorovaném modelu. To znamená v modelu, ve kterém dokážeme eliminovat veškeré provize a veškeré vedlejší pobídky, které by vyplácely ty případné společnosti investiční a motivovali nás jako obchodníky k tomu, aby jsme uzavírali a preferovali třeba věci podle toho, co my bychom rádi s váma uzavřeli. Takže tam už to jde. My vlastně s tím naším investorem máme smlouvu o investičním poradenství, na základě který pracujeme. Ta smlouva přesně definuje vlastně podmínky té spolupráce, to znamená definuje nějaké poplatky, které ten investor uhradí na počátku té spolupráce, za to, že my připravíme investiční plán, navrhneme vlastně portfolio, navrhneme tu cestu těch dalších kroků, pak vlastně uděláme tu realizaci toho doporučení, to znamená připravíme investiční účet, připraví se portfolio, nakoupí se cenné papíry a tak dál. A zároveň ta smlouva potom vlastně definuje podmínky té další spolupráce, které jsou vlastně dané, takže my jako investiční poradci dostáváme vlastně honorář v podobě nějakého servisního poplatku, což je nějaký procento z objemu těch investic, které máme v tom poradenském mandátu, nebo u investic, které přesahují 5 milionů, je to nějaký menší servisní poplatek v kombinaci s poplatkem ze zisku.
Ten je úplně, bych řekl, ideální poplatek ze zisku, protože ten mají klienti rádi, čím víc platí. Respektive čím víc vydělávají, tím víc platí, ale ono to vypadá i v obráceně, že čím víc platí, tím víc vydělávají. Je tam je ta přímá úměra, když prostě není v tom roce zisk, tak ani my nemáme tu odměnu ze zisku, tak je to úplně takový win-win řešení na obě dvě strany. Každopádně to, co je zásadní, že jako honorovaný poradci vlastně sedíme na jedné straně stolu s tím naším investorem. Neživí nás banka, neplatí nás investiční společnost, platí nás pouze ten investor jasně a transparentně a my díky tomu v tom portfoliu nejsme motivovaní prodejem produktů, ale tou správou toho řešení. Můžeme díky tomu využívat nástroje, které jsou bezprovizní. Typicky takovým nástrojem jsou třeba ty pasivní ETF fondy, které se nakupují jako akcie na burze a nevyplácí teda tím pádem žádnou ani získatelskou, ani potom následnou provizi. A zároveň můžeme třeba využívat i produkty typu třeba nemovitostí. Můžeme jít s klientem a nakoupit mu byt, můžeme ten byt zařadit do portfolia, spravovat ho, protože nás netrápí, že to negeneruje žádnou provizi, nepotřebujeme nic takového, my máme tu odměnu dohodnutou přímo s tím naším investorem a platí vlastně ten investor napřímo. Jak to pak funguje v dalších modelech v okamžiku, kdy potřebujete řešit komplexní službu, to znamená jste v situaci, kdy potřebujete, aby ten váš poradce třeba řešil i vaši hypotéku, řešil i otázky spojené s pojištěním a dalšíma věcma, tak v těchto segmentech už se zatím, nebo zatím se tam ještě nevyskytují úplně bezprovizní produkty, nebo i když tam jsou, tak sjednání takového produktu nepřináší tomu investorovi dostatečný benefit. Respektive úspora, kterou vy získáte tím, že to ten poradce uzavře bezprovizně, nekompenzuje ty náklady, které byste museli zaplatit za to, že ten poradce teda bude věnovat ten čas té přípravě těm věcem. To znamená, v tomto segmentu se potom případně používá pořád nějaká kombinace toho honorovaného s tím provizním nastavením, to znamená s tím modelem, kdy ten poradce vám zprostředkuje ten produkt a zároveň vám vlastně poskytuje nějaký dlouhodobý poradenství. Protože to je třeba odlišit. Je třeba odlišit to, že ten poradce je zaplacený za sjednání, za distribuci nějakého řešení, potřebujete uzavřít pojistku na auto, cestovní pojištění a tak dál, on to zařídí, dostane za to nějakou provizi. A odlišit to od toho, že od toho poradce třeba taky můžete chtít, aby s váma zpracoval nějaký váš dlouhodobý finanční plán, na základě kterého vlastně budete potom se rozhodovat, jaký produkty do toho portfolia potřebujete, jaký už nepotřebujete, jak dlouho je tam budete potřebovat. Ten váš finanční plán řeší to vlastně, kde se dneska nacházíte a řeší ty cíle, které vy chcete v průběhu času řešit. Chcete si koupit bydlení, chcete děti poslat na školu, potřebujete jednou za 5 let koupit nový auto, jednoho dne budete chtít jít do důchodu a mít na to připravený nějaký prostředky. A ten plán vlastně všechny ty věci dá dohromady a vlastně propojí ty možnosti, které máte s těma cílema, které máte a pomocí postupných kroků vlastně nadefinuje to, jak ty věci budete realizovat. Ale tohle už se většinou nedá úplně obsáhnout jenom v rámci toho zprostředkování, protože ten finanční plán potřebujete nejenom na začátku sestavit, ale hlavně ho potřebujete dlouhodobě udržovat a servisovat. A na to se ty prostředky někde musí sebrat. Jo, ten poradce se tomu musí věnovat, musí k vám čas od času přijít, musí ten váš finanční plán mít v nějaký evidenci, musí nějak evidovat i další kroky a tak dál. A to prostě stojí nějaký čas a tím pádem i nějaký peníze. Takže většinou, co se setkávám na trhu, tak se používá právě nějaký model honorářového nastavení, kdy toho poradce zaplatíte nějakou jednorázovou částkou za to, že vám ten finanční plán zpracuje. Ta částka může být od 5 do 50 tisíc, ale samozřejmě záleží na rozsahu, velikosti, odbornosti toho poradce, vašich finančních možnostech a tak dále. Takže tady není žádná jako striktně stanovená cena, kterou by takový plán měl stát. Je to na vás, na tom poradci, jakou cenu si dohodnete. A pak vlastně přichází nějaká fáze, teda, aby se o ten plán byl schopný starat, tak přichází nějaký honorář, třeba v nějaký pravidelný průběžný výši jednou za měsíc nebo jednou za rok.
který tomu poradci platíte, a on na základě toho honoráře vlastně může pracovat pro vás. Může prostě se s váma bavit nejenom o tom produktu jako takovým, který se řeší, ale primárně o tom vašem plánu, o těch vašich cílech. Ten plán může pravidelně s váma aktualizovat, protože samozřejmě platí to, že si ho teď nějak nastavíte a za rok jsou ty věci jinak, nebo za 5 let jsou ty věci jinak. Vdáte se, oženíte, rozvedete, narodí se vám děti, odejdou děti, odejdete z práce, začnete podnikat, změní se vaše cíle, vaše preference, změní se rodinná situace. To všechno ovlivňuje ten plán a ten plán by měl reflektovat tu vaši situaci. Není to tak, že vy byste se měli přizpůsobovat vašemu plánu, ale váš plán by měl vycházet z té situace, ve které vy se nacházíte. Takže tomu poradci zaplatíte něco na začátku a pak mu platíte nějaký průběžný honorář. Ten honorář zase, můžou to být 100 Kč měsíčně, můžou to být 1000 Kč měsíčně. Řekněme, že se ta platba v nějakém průměru pohybuje mezi 10-20 tisícema ročně, který ten poradce si bere za to, aby byl schopný ten servis k vám dělat. Většinou v rámci tohoto servisu ten poradce dodává i službu nějakého, řekněme, klientského šanonu, což je řešení, vlastně, který zahrne veškeré vaše produkty, veškeré vaše smlouvy, které máte, dá je do jednoho šanonu, který ve většině případů si nechá ve své evidenci. Ten šanon třeba ještě digitalizuje, abyste na to měli online přístup. A vy se potom nemusíte starat o to, jestli máte zaplacenou smlouvu, jestli není drahá a tak dál. Vlastně dáváte veškerou tu dokumentaci, co vám přijde tomu poradci. On to zkontroluje, potvrdí vám, že to můžete zaplatit nebo že s tím budete něco dělat a hlídá vlastně tyhle ty věci za vás. Takže nejenom teda, že drží ten plán, ale ještě z vás vlastně je schopný většinou úplně sejmout tuto část té agendy, kterou s tou správou těch produktů vlastně máte. Takže když si to projdeme, první ten typ toho honoráře je to investiční honorovaný poradenství, který třeba zastupujeme my jako firma a soustředíme se na ten segment investic a wealth managementu jako takovýho, to znamená primárně toho majetku, kde většinou ta odměna je stavěná na bázi nějakého servisního poplatku, který vychází z objemu těch aktiv, který máme v mandátu, a třeba nějaký výkonnostní odměny. Ten druhý segment bychom mohli nazvat jako servisní poradenství, kde ta odměna je stavěná na nějaký bázi měsíčního nebo ročního paušálu. Je to takzvaný flat fee, používají Američani, to znamená, ten poplatek je plochej, neovlivňuje ho to, kolik peněz máte u toho poradce v mandátu, ale většinou ho ovlivňuje to, kolik služeb on pro vás zajišťuje a podle toho se vlastně skládá ta cena toho servisního balíčku, který vlastně od ní dostáváte. No a třetí takový přístup bychom mohli nazvat přístupem advokátním. Je to vlastně přístup, který není úplně běžný, není úplně častý, ale setkávám se s ním u kolegů třeba v rámci naší asociace finančních poradců, kde sdružujeme právě poradce, který pracují v těch honorovaných modelech nebo přechází na ty honorované modely. Tak v tom advokátním modelu vlastně si představte tu spolupráci, takže toho poradce platíte na základě nějaký hodinový sazby přímo za to, co pro vás ten poradce dělá. To znamená, že objednáváte si toho poradce na nějaký konkrétní úkon a ten poradce vlastně klasicky napočte rozsah hodin, který s tím úkonem stráví, a vy ho za ty hodiny zaplatíte. Hodinová sazba finančních poradců začíná někde od 1000 Kč a může končit až tam, kde si to dokážete představit. Zase je to stejný jako u těch servisních balíčků. Záleží na tom, jakýho máte poradce, jaký typ služby od něj potřebujete a jakou má ten poradce odbornost a samozřejmě i vytíženost, protože čím je vytíženější, tím ta jeho hodinová sazba bude vyšší. My třeba používáme tu hodinovou sazbu v situacích, kdy třeba si od nás investor, který není naším klientem, objednává nějakou konzultaci. Typicky je to tak, že máme na našem e-shopu k dispozici knížku Rentierský minimum, která je zdarma, ukazuje základ toho, jak pracovat se svým portfoliem. Pak máme za 250 Kč ke stažení knížku, která je jaký praktický průvodce, kde se ten člověk naučí
jak si sestavit svůj plán, jak si vybrat to portfolio podle plánu a jak to portfolio na jaký třeba konkrétní český platformě ho může nakoupit. A pokud se chce potom potvrdit, že to má dobře, tak vlastně si koupí ten balíček ne za 250 Kč, ale za 2,5 tisíce Kč a v rámci toho už má od nás hodinovou konzultaci, kdy my to s ním vlastně projdeme, to, co on si připravil, zkontrolujeme to a zodpovíme mu konkrétní otázky, které už třeba k té investici má. Takže tam třeba využíváme tu hodinovou sazbu i my, nebo ji využíváme třeba v situacích, kdy připravujeme pro toho člověka třeba nějaký nadstandardní věci, typu třeba zakládáme svěřenský fond, jo, nebo řešíme, připravujeme třeba audity, penzí pro ty klienty a tak dále. Tak tyhle ty věci, které jsou kolem a třeba už nejsou standardní, nesouvisí úplně s tou klasickou správou toho investičního plánu a toho wealth managementu, tak si prostě použijeme tu hodinovou sazbu a ten klient nám ji zaplatí tohletou formou. Nebo typicky, když to veřejnost zvenku, která není naším klientem, tak se to řeší taky tímhletím způsobem. Samozřejmě pak můžete využívat v tomto modelu i to, že tu cenu si uděláte ne hodinovou, ale smluvní. To znamená, my třeba, když děláme ten svěřenský fond, tak to nepočítáme na hodiny. To je samozřejmě ten rozsah, by snadno mohl přesáhnout ten vymezený počet, aby nebyl ten investor ve stresu, jestli se tam vejde, nevejde, jak prostě máme vyčísleno budget ve výši 50 tisíc plus DPH, který nám ten investor zaplatí. My v rámci toho budgetu už zaplatíme i ty jednotlivé profese, máš potřebujeme právníka, tak se ho zaplatíme k tomu, když potřebujeme notáře při zakládání těch svěřenských fondů, jak toho notáře zaplatíme. A ten klient už nemusí řešit nic dalšího, má to vlastně všechno all in, má to všechno vlastně na klíč uvnitř toho řešení. Takže to jsou z mýho pohledu takový tři typy honorovaného poradenství, se kterými se setkávám. Ten investiční přístup, ten servisní balíček a pak ten advokátní přístup. Samozřejmě berme v potaz to, že co poradce to názor a to přístup, takže i těch přístupů honorovaných poradců je celá řada a myslím si, že je to vlastně přirozený, že každý z nás má trošičku svůj model, svoji preferenci, takže neberte mě teď za slovo, že jiná cesta neexistuje, nebo že jiný model není, nebo že pokud vy zrovna toužíte po nějaký variantě, takže ta zrovna není na trhu. Jo? Myslím si, že s většinou honorovaných poradců můžete diskutovat nad tím, jak by se si to představovali a oni buď jsou schopní vám vyhovět a vyjdou vám vstříc, anebo prostě řeknou, tohle dělat neumím, ale třeba vám zkusí vás třeba nasměrovat nebo poradí vám někoho, kdo s takovou věcí třeba je schopný pomoct. No a kdy se teda, který ten model vyplatí? Tak když půjdu k tomu úplně čistě proviznímu modelu, tak ten si myslím, že se vyplatí ve chvíli, kdy vlastně nechcete nic jiného, než procesovat nějaký produkt. Myslím si, že typickým příkladem toho třeba může být hypotéka. Chcete si pořídit barák, nechcete si obíhat banky a zjišťovat, která ta hypotéka, kde vychází nejlíp, nechcete dávat dohromady papíry, přemýšlet, jestli jste na něco nezapomněli a podobně, tak není nic jednoduššího, než oslovit nějakého klasického hypotečního poradce, který vlastně je schopný celý ten proces vyřešit za vás, hypotéku připravit, dohodnout se s bankou, vybrat nejlepší řešení a zprocesovat to tak, aby vlastně jediné, co vy budete muset, je, že dodáte potvrzení příjmu a zajdete do banky na konci podepsat úvěrovou smlouvu a pak se přestěhujete. Takhle to třeba vypadá v tom našem případě, když pro naše klienty potřebujeme vyřešit hypotéky, tak hypotéka je ještě téma teda na provizní bázi, který řešíme. Pokud ten klient to potřebuje nebo kupuje třeba investiční byt, proto jsme si tohle téma nechali, tak pak si myslím, že je jednodušší varianta to udělat prostě tím provizním nastavením. Nemusíte řešit žádný honorář, dokonce ani zákon neumožňuje tomu poradci inkasovat obě dvě ty odměny. Jo, neměl by ten poradce inkasovat od vás odměnu jak ve formě nějaký fakturace za zpracování hypotéky, tak provizi od té hypoteční banky. Jo, tím by se dopouštěl porušení toho zákona o střetu zájmů v podstatě. Takže tam se mi zdá jednodušší využít provizního poradce. Stejně tak, pokud potřebuju přepracovat povinný ručení, jo, zase, jo, nebo narodilo se mi dítě, chci upravit životní pojistku, nebo chci zkontrolovat životní pojistku, že ji mám dobře nastavenou. Na to všechno vlastně se dá využít ten provizní poradce, který vlastně přijde
zprostředkovávám ten produkt, dávám doporučení, dávám radu, kvalifikovanou, dobrou radu, která vám pomůže vlastně se rozhodnout. Je zaplacený teda ze strany toho producenta vlastně tou odměnou, samozřejmě, že jsou to vaše peníze, jo. Dobrý si říct, že i tak toho poradce platíte, jo. Není to tak, že on pro vás pracuje zdarma. Jenom ta odměna přijde přes ten váš produkt vlastně od toho producenta. Ale vy nemusíte teda, nemusíte řešit, kolik ho to stojí času a tak dál. Prostě on je zaplacený vlastně v rámci toho produktu. Pokud ale chcete trošku víc, pokud vlastně stojíte o nějaký dlouhodobý vztah s tím poradcem, pokud chcete, aby se k vám pravidelně vracel bez té motivace jenom něco uzavřít, pokud vám stačí, že přijde jednou za 3 roky, když vám končí fixace na hypotéce, zase stačí, když zůstane v tom provizním modelu. Pokud ale chcete, aby přišel třeba jednou ročně a pobavil se s váma právě nad vašima cílema, nad tím, jestli se v tom roce něco nezměnilo, možná s váma diskutoval nad tím, jak pracujete s vašima výdajema a příjmama, tak myslím si, že v takovém případě už tohle nemůžete úplně přirozeně čekat od toho poradce provizního. Neříkám, že to nedělají některý ty poradci a že to nedělají velmi dobře, ale vlastně už to dělají v podstatě nad rámec toho, za co jsou zaplacený, protože oni jsou prostě zaplacený za to, že vám zprostředkovávají ten produkt. A jestli mě něco naučilo těch posledních 18 let ve financích, tak to bylo to, že když mám pro někoho pracovat, aniž bych za to byl zaplacený, tak je hrozně těžký to dlouhodobě udržet, protože i když na začátku tu motivaci máte, samozřejmě ta motivace je násobená tím, že uzavíráte nějaký třeba dobře zaplacený provizní produkt, tak leckdy slíbíte lecos, ale pokud vlastně vidíte, že nemá smysl k tomu klientovi každý rok chodit předělávat jeho produkty, který jste uzavřeli před rokem, tak ta motivace se tam vrátit je menší. Jo, když mám na tu sůzku jet a vím, že si nevydělám žádný peníze, tak je těžký to stavět do roviny toho, že vedle toho můžu jet na sůzku, kde teda uzavřu nějaký produkt a ty peníze si vydělám. Takže pokud chcete dlouhodobý vztah s vaším poradcem, tak si myslím, že už byste měli uvažovat o nějakým honorářovém modelu spolupráce s tím vaším poradcem. A o tom, že mu prostě budete něco platit. Buď mu budete platit něco na měsíční bázi, nebo jednou ročně, nebo ho budete platit za tu hodinu, kterou u vás odpracuje, při který teda neuzavírá produkty a řešíte opravdu ten plán, ale pak máte skutečně jistotu, že ten poradce se tomu je schopný věnovat, že je za to zaplacený a že ta práce s tím vaším plánem má pro něj stejný význam, jako to, když vám má uzavřít nějaký produkt, jako když má přijít něco zprostředkovat. Možná ideální varianta by byla, kdyby ten poradce dokázal být oddělený od toho zprostředkování. A máme takový kolegy, už i v České republice se objevují poradci tohoto typu, který jsou skutečně vlastně teda nezávislí na tom, na té roli toho zprostředkovatele, ale pracují s váma na tom plánu a pak si toho zprostředkovatele k sobě teda vezmou na to vyřešení, pokud to chcete teda samozřejmě zprostředkovat. Tak většinou, ale se s kolegama na toho téma bavíme, tak oni pak nakonec vlastně řeknou, no ale my jsme to takhle třeba s klientem udělali, my jsme mu doporučili ty věci a on pak šel do té pojišťovny třeba si ten produkt sjednat a oni mu na pobočce prodali úplně něco jiného, než jsme chtěli. Nebo mu vyměnili to za něco jiného, nebo on nevěděl, co s tím má dělat. Takže většinou se ukazuje potom jako rozumná role ta kombinace, kdy ten poradce vám sestaví ten plán, připraví ty věci a vy pak nemusíte teda ho nikde obíhat, ale on vlastně zařídí i to zprocesování těch produktů a je teda zaplacený jak na té straně toho, že vám připravuje ten plán, tak teda případně na té straně toho, že má nějakou provizi za to, že ty produkty zprocesuje. Je pak už na vás a na něm hlavně, jak nadefinujete ty podmínky, jestli něco kompenzuje, nekompenzuje, vzhledem k tomu, jaký uzavře provize a tak dále. To už zase je poradce od poradce a přístup od přístupu. Já si myslím, že to není úplně nezbytně nutný. Myslím si, že prostě skutečně se to dá oddělit a říct, tato odměna je za zprostředkování toho produktu. Tato odměna mi přichází za to, že vám tady pracuji s plánem a poskytuju nějaký dlouhodobý servis. No a pak samozřejmě v segmentu investic to platí úplně stejně. A tam bych řekl, že tam bych
se možná snažil té roli toho zprostředkovatele trošičku vyhnout, protože to vás tlačí, když využijete klasicky provizní nastavení provizního poradce, tak vás to tlačí do produktů, který vyplácí provizi, což znamená, že ty produkty stojí víc peněz, než ty, který tu provizi nevyplácejí. A pokud se o to chcete starat sami, to znamená, chcete jenom někoho, kdo vám to zprostředkuje, tu transakci, tak pak opravdu je lepší varianta teda využít třeba nějakého RoboAdvisor platformu, nějaký portu nebo někoho podobného, anebo prostě pokud trošičku tomu rozumíte sami, využít třeba nějakou platformu Lynx nebo FIO Broker, kde vlastně můžete sami přímo velmi jednoduše nakoupit ty pasivní ETF fondy, ty, které my využíváme v portfoliích, které jsou nízkonákladové, to znamená, ta nákladovost toho fondu je třeba 2-3% ročně versus 2-3% ročně, který stojí ty klasické fondy bankovní, které vám uzavřou na přepážce v bance nebo vám je uzavře právě ten provizní poradce. Ale pokud ten poradce ani ten bankéř se vlastně o to pak už není schopný starat, už o to portfolio nepečuje, tak vy pak platíte ty 2-3% úplně jako zbůh darma, platíte to prostě do vzduchu. Tak je lepší pak v takovém případě radši si koupit ty ETF fondy, mít to za ty 2-3%, tomu FIU ani tomu Lynx neplatíte žádný pravidelný měsíční poplatek a zodpovídáte si na to portfolio sami a sami si ho řídíte. Což ale můžete dělat relativně jednoduše v těch ETF fondech. Můžete koupit 2-3 fondy a máte z nich poskládaný celý portfolio. A nebo potom varianta, že se o to nechcete starat sami, protože prostě to není vaše odbornost, radši řešíte jiné věci. Jste zvyklí si najímat ty odborníky, taky se doma neléčíte sami, prostě když máte angínu a necháte si napsat antibiotika, tak i v těch financích prostě si myslím, že je rozumný. A mě to teda živí, tak si myslím, že to je rozumný, ale to, že prostě budete mít nějakého odborníka, který teda za vás ty věci sleduje a řeší a vy se můžete věnovat to, v čem vy jste odborníci. A pak je smysluplný mít toho honorovaného poradce, protože on paradoxně nestojí víc než ten provizní. Protože když nasčítáte ty náklady a řeknete si, že 0,3% stojí ten fond, třeba 1,5% si vezme ten poradce, nebo 1,5% v průměru podle toho, jaký portfolio máte, si vezme ten poradce, i kdyby to bylo 1,5%, tak jste na 1,8%. Řekněme, že třeba 0,2% zaplatíte za nějakou platformu, za nějaký custody poplatek, za to, že to někde ten poradce vlastně s váma řeší, že to máte někde nakoupený ty cenné papíry, tak jste s tou nákladovostí na 2%, což bude srovnatelný s těma fondama klasickýma otevřenýma podílovejma, který vám prodají třeba v té bance nebo ten provizní poradce. Jenže v těchto 2% už si platíte objektivní částkou toho vašeho poradce, který pro vás může a pracovat a pracuje. Pravidelně se s váma schází, řeší ten plán, servisuje ty věci, které jste uzavřeli a tak dále. V té první provizní variantě to platíte, jenomže toho poradce vlastně neuvidíte. Jo, protože prostě on za to není zaplacený dostatečně, aby se o vás byl schopný starat. Malinkou provizi dostane, takže paradoxně on dostává malinkou provizi, ale nemá dost, aby se o vás staral, takže vlastně pak občas to je tak, že dostává ty peníze zadarmo, protože se nevrací, anebo se vrací a dostává málo na to, aby se o vás mohl starat objektivně. Je to prostě začarovaný kruh. Takže u investic jsem přesvědčený o tom, že to placení poradenství je levnější varianta a samozřejmě mnohem profesionálnější varianta než čistě ten provizní model. Nechci se dotknout žádného provizního poradce, protože většina z nich dělá dobrou práci a snaží se ten servis poskytovat v maximální možný míře, ale bohužel to prostě často dělají za nula nebo za velmi málo peněz a jsou tak tlačený k těm zprostředkováním. Tak snad jsem popsal ty modely srozumitelně, snad jsem se nedotk žádného z mých kolegů, na jehož model bych zapomněl. Pokud ano, tak se omlouvám a vyzývám ho, aby natočil vlastní video a doplnil ten model ještě o svůj pohled, nebo mi napsal na mail, rád se s ním o tom pobavím a třeba dotočíme nějaký pokračování, ale skutečně co poradce to model, takže těch variant je celá řada, asi by se o tom dalo mluvit dlouhý hodiny. A pokud jste poradce, tak jsme nedávno měli webinář na téma placení poradenství v praxi, můžete na našich webovkách, e-shopu si koupit záznam toho webináře. A pokud jste klient a zvažujete vlastně služby honorovaného poradce, tak jsme tady samozřejmě pro vás.
My typicky pracujeme pro klienty s investicemi od 5 milionů vejš, ale do spolupráce s náma se dá jít už s investicí od 2 milionů korun, případně od milionu s nějakou pravidelnou investicí, třeba 20 tisíc měsíčně. Takže pokud je to téma, který řešíte, dejte nám vědět. A to je z mojí strany všechno. Díky za pozornost a já se budu těšit na viděnou.